Dobrý den, vážení diváci. Nedávné zasedání členských států paktu NATO prozradilo ve Vilniusu mnoho věcí, které stojí za permanentní opakování. Je to důležité proto, aby si zejména naši občané uvědomili, jak přezíravě hledí velení tzv. Kolektivního západu nejenom na neprivilegované obyvatele vlastních zemí a druhořadé členy NATO a Evropské unie, ale jak pokrytecky se chová k deklarovaným spojencům a údajným přátelům. To bylo těšení se na přihlášku pro nového kyjevského člena Severoatlantické aliance. Kolik jenom textíků vypotili šmudlové tuzemských médií na podporu kampaně komika Zelenského. Jak podlézavě se chovali představitelé české politiky vůči muži, jehož považují za sobě nadřazeného a plní mu proto vše, co mu na očích vidí. Fialova vláda kvůli němu okradla české občany, důchodce a děti nevyjímaje jako odporná hyena. Darovala mu naše zbraně a početným zběhům a ekonomickým migrantům z jeho království i naše peníze a značný díl zdravotních, sociálních, školských a pracovních kapacit. No a teď mu dokonce půjčila i vládní speciál, aby si mohl zaskočit pro zajatce z Mariupolu. Zajatce, kteří měli dle ujednání zůstat až do konce války na Ukrajině v Turecku. Vtáhla nás tak ještě hlouběji do konfliktu, se kterým jsme neměli mít vůbec nic společného. A jenž tak stále intenzivněji ohrožuje bezpečnost České republiky. Slaboduchá koalice a její principál samozřejmě plní americké pokyny. Ale chtiví funkcionáři pětikolky Vladimíru Zelenskému potupně slouží také v domnění, že tím upevňují svoji pozici a získávají silné krytí. Chyba lávky, chlapci a děvčata. Po vilniuském setkání byste mohli už konečně prozřít. To, co je mnohým známo už mnoho let, bylo předvedeno jednoznačně a průzračně. Tedy i pro slaboduché. Zelenský byl odepsán a s ním Ukrajina i Ukrajinci. Členství v NATO je odloženo na neurčito. Zelenskému se sice plácá po ramenou, ale budou mu dodány maximálně zbraně takového druhu, aby mohli Ukrajinci i nadále umírat za ekonomické zájmy nadnárodních korporací a globalistů. Západ se nechce pustit do osudového konfliktu s Ruskem, protože jadernou válku nelze vyhrát. Korunou summitu NATO však bylo na jakoby okrajové veřejné diskuzi NATO Public Forum vysvětlení pozice Ukrajiny a její vlády ústy českého prezidentského poskoka Petra Pavla. Petr Pavel zde sdělil, že Ukrajina může pomýšlet na územní zisky maximálně do konce tohoto roku. Naznačil tak, že pak se bude muset případ uzavřít. Petr Pavel je zvyklý poslouchat řídící orgány. Dostal nepochybně svůj scénář a ten odrecitoval. Sdělil tak za všechny západní politiky a papaláše na to nečekaný a pro Zelenského a jeho tým až ultimativní vzkaz. Za prvé, Západ na ukrajinské představy o vlastní teritoriální svrchovanosti zvysoka kašle. Za druhé, životy Ukrajinců pro něho ve skutečnosti nemají žádnou cenu. Za třetí, i přes veškerou touhu po ovládnutí Ruska a jeho surovin zvítězí nakonec vždycky kšeft. Mouřenín Zelenský může jít. Obyvatelé úrodné Ukrajiny, země plné kvalitních surovin také. Koneckonců Západ jim naplní střední Evropu a bude skrze sociální napětí likvidovat naši ekonomiku, kulturu i národ sám. Jeho korporace si pak na Ukrajině vezmou to, co válkou zadlužené zemi ještě zbývá. A co pak dal ještě najevo svým vystoupením náš soudruh prezident domácím politikům? Dal najevo mimo jiné, že on je v pozici vyššího sluhy, než například sluha Fiala, Černochová, Pekarová a další hnědy. Ví totiž více, ale ani toho nechrání před pádem do nicoty. Měl by mít před sebou obraz svého přítele Zelenského a to platí pro všechny, kteří si dnes myslí, že naplňováním cizí agendy, a to od LGBT, organizované migrace, povinného očkování experimentální vakcínou, tunelování energetických zdrojů, likvidace potravinové soběstačnosti až po podporu války za cizí zájmy získají dostatečné ochranné krytí. Zkušenost a historie nás totiž učí, že po splnění úkolů přestávají mít agenti svinstva cenu, že na jejich životě nesejde. A mějme také na paměti, že v oživlé nacistické ideologii, která opět ve vládnoucích kruzích západu nabývá obliby, získává svou pozici rasismus a pohrdání údajně méněcennými národy. Není divu. Slované jsou výzvou, jsou konkurencí upadající moci a kultury západu. Je třeba si to uvědomit. Západ námi opovrhuje v duchu těch nejhorších koloniálních tradic. Podlézáním nic nezískáme. Přestaňme sloužit a narovnejme páteř. Nezrazujme své ani sami sebe. Hledejme sebeúctu. Vážení a milí, mějme se rádi, nepřátel se nelekejme a na množství nehleďme. Těším se na další setkání s vámi u dalšího pokračování cyklu O čem se mlčí.